Tinker, Tinker, Kai! Radši se zdejme, dokud je čas. Co, ptáce? Co pak chcete, aby Kejové snědli naše skalpy s ostem a cibulí? Útočí. Střílejí zápalnými šípy. Pomalu a budeme hasit vozy, tak... Tak nezaútočí. Ne, ne, vypadá to bídně se syny našich otců. Hleda, že by andělské trouby zahnali rychle Kejovi do věčných lovišť. Musíme se vzdát. To je jediná možnost, jak zachránit život. Ale ať po vás, mistr. Co je? Co se děje? Oni už nemůžou. Hej, zajď tamhle k tomu vozu, Bradforde. Co? Vozu s prachem? Zblázdil jste se? Puste. Tak co, mistr? Nebudeme radši hezky způsobný? Tak jeď. Musíš předjet, rozumíš? A jestli oheň přeskočí, vyletí celá kolona. No tak? Nejedu. Uvidíme.